Na svatého Martina zima už nám začíná. A ta svatá Kateřina strká husle do komína. A ta svatá Kateřina strká husle do komína. Sobotní den 9. listopadu byl v Mikulově ve znamení svatomartinských oslav a mladé víno zde teklo proudem už v předstihu. Přestože tradiční termín pro otvírání svatomartinského vína připadá až na 11. listopadu, vždy v 11 hodin a 11 minut, v Mikulově se rozhodli tradici mírně pozměnit a začít slavit o víkendu. Co bylo ale důvodem? Bylo to snad přání místních vinařů či organizátorů, aby si oslavy mohli užít co nejvíce lidí? Není to vlastně na nás, tohleto rozhodnutí, ale je to na Svazu vinařů, jestli jsou svolní a ochotní vlastně ten termín posunout, což se tak stalo. Takže jenom díky tomu víceméně jsme mohli uspořádat tento svatomartinský trh, jarmark už od pátku, kde proběhlo právě to žehnání toho vína a proto můžeme vlastně ta mladá vína pít už teď. Pakliže by tomu tak nebylo, museli bychom počkat až po tom 11. a uspořádat jarmark až o týden později. Ale letos ten úzus byl takový, že můžeme, že prostě všude v republice ta možnost je, tak proto máme už teď. Svatomartinský Mikulov je druhá největší akce v Mikulově, co je jejím obsahem? Snažíme se hlavně nabídnout mladá vína, protože to je základ svatého Martina, kdy vinaři vlastně skončili tu svoji práci na vinici a už teď nabízí těm dalším spotřebitelům a klientům, kteří mají rádi vína, to nejlepší, co udělali. Máme to rozdělené na 2 místa, na náměstí máme vinaře, kteří mladá vína nabízejí a také v kongresovém sále na zámku, kde ten výběr je daleko širší. Kromě toho se snažíme, aby se prezentovali i mikulovští, co se týče restaurací, takže tam mohou návštěvníci ochutnat svatomartinskou husu. No a jsou tady i stánkaři, kteří nabízejí svoje řemeslné výrobky, ale snažíme se, aby všechno bylo Mikulov a okolí, aby to byla taková rodinná akce. Je program určený i pro děti? Samozřejmě máme víceméně takové 2 linky. Ta první je, že vždycky míváme workshop na nějaké téma. Snažíme se, aby měli povědomí o tom, proč vlastně svatý Martin, co si připomínáme jako událost. Takže máme takové povídání u nás v kinoklubu o té historii a na to navazuje workshop. Každým rokem máme nějaké téma a letos Silva Chludilová vymyslela, že vlastně svatý Martin měl svůj plášť, takže budou vytvářet plášť a také pucle a kromě toho máme i křížovku, takže vlastně je to takové edukativní, že ty menší děti víceméně odpovídají na otázky a za to potom jsou odměněni. My tak nějak jdeme s dobou od Palavského vinobraní, myslím si, že to bylo od roku 2018, jsme začali používat vratné kelímky. Je to z toho důvodu samozřejmě, že se snažíme, aby byl větší pořádek ve městě, aby jsme byli ekologičtí, takže kromě těch plastových na 0,3 a 0,5 jsme teď zavedli takzvané vánoční, takže chtěli jsme, aby to už bylo na svatého Martina, kdy vlastně do těchto kelímků, kde je design vlastně Mikulova, takový vánočně laděný, chceme, aby si návštěvníci vlastně pořizovali nejenom mošt, ale i svařené víno, prostě ty teplé nápoje, kávu a mohli jsme vlastně využít toho, že se tady zase nebudou povalovat plasty, ale že budeme ekologičtí a budeme třídit. Mikulovské náměstí ožilo nadšenými návštěvníky, kteří se sjeli nejen kvůli krásnému slunečnému počasí, ale hlavně na oslavu nových mladých vín od místních vinařů. Celá akce se nesla ve znamení tradičních chutí a lokálních specialit. Ve stáncích byly k dispozici regionální produkty, od lahodných sýrů, domácích uzenin až po klasickou zabíjačku a čerstvě připravený ovar, což přilákalo všechny milovníky dobrého jídla. Návštěvníci si mohli užít na lavičkách pestrý program, který doprovázel slavnostní atmosféru. Naše kamera zaznamenala působivá vystoupení dětí z místních folklorních souborů Pálavánek a Pálavěnka. Děti prošly náměstím v tradičním průvodu, který doprovázely místní husičky, což přidalo akci na barevnosti a slavnostním duchu. Co pro vás svatomartinský Mikulov jako takový znamená, ta oslava toho svatého Martina? Tak je to součástí tradic a součástí vinařské kultury města Mikulova, kvůli které sem přijíždějí jednak návštěvníci, ale samozřejmě tím žijí místní obyvatelé již mnoho let. Svatomartinský Mikulov už je podzim, sezóna turistická je de facto uzavřená, ale je to i pro turisty dnešní akce nebo celkově celý tento týden? Tak kultura Mikulova je především pro mikulovské a pro obyvatele města, nicméně sami vidíte, že
ta návštěvnost dneska a díky i tomu skvělému počasí, který tady je, slunečný den, relativně teplo, tak přilákala mnoho návštěvníků a za to jsme samozřejmě rádi. Už jste sám ochutnal nějaké svatomartinské víno? Měl jsem tu příležitost včera. Víkendová atmosféra navíc přilákala návštěvníky ze širokého okolí, kteří se sem sjeli užít si nejen svatomartinská vína, ale také bohatý kulturní program, jídlo a jedinečnou atmosféru. Vinařská atmosféra byla i v kongresovém sále Mikulovského zámku, kde se nabízelo k ochutnání mnoho druhů mladého vína. O které vína je dnes nejvíc zájem? A největší zájem je o vína, jako je vinařství Maňák, dále Volařík a v poslední řadě je to vinařství U Kapličky. A vinaři, kteří se sem přihlásili na tento košt, jsou hlavně z Jižní Moravy nebo jsou přímo z Mikulovska? A nejedná se zejména o vinaře z Jižní Moravy, jako je například pan Pazderka, dále tam mám, jak jsem zmiňovala, tu Kapličku, Holánka a podobně. Nabídka letošního svatomartinského Mikulova byla velice pestrá a každý návštěvník si určitě přišel na své. My se nacházíme u stánku u Veselých husiček. Tady je těch věcí krásných mnoho, hlavně těch mikulovských. Co všechno tady nabízíte? Tak nabízíme, dobrý den, regionální produkty a máme samozřejmě zboží nebo nabídku s tematikou svatomartinského Mikulova, jak koníky, tak husičky, hrnečky. Takže. A tento stánek patří komu? My jsme pod turistickým informačním centrem v Mikulově, jak vlastně tento stánek, tak i potom vedlejší zahrádka, kde nabízíme další dobroty. A nějakou dobrotu nabízíte vedle u stánku, co to je? Máme i jeden stánek, máme tam bramborové lokše s povidlím, výborné. Na svatomartinský Mikulov navazuje hned další týden koncert Blues Alive. Je to vlastně akce partnerského města Šumperk, takže vždycky o den dřív u nás máme bluesový koncert. Kromě toho týden na to budou svatomartinské otevřené sklepy, což je vlastně taková novinka, je to poprvé v letošním roce. Hned poté vlastně budeme rozsvěcovat stromeček, bude Mikuláš, advent, vánoční koncert, takže já myslím, že do konce roku máme co dělat. Za husy na zlobály, na vodě posedá.